Jaký Sobotown? Už je to Caprica City, to už má Roman pojmenovaný. Měl jsi velký problém, jaký jsi měl problém? Ty mixy. S Twitchem nezačínej, jinak nechtěl bych si třeba aspoň víkend udělat stream na YouTube. Ale s Twitchem se to má tak, že já nevím, nevím, jestli jsi mi na to odpovídal. Na jakou kvalitu máš tady nastavený stream? 1080, 720, 480 a takhle. Na jakou kvalitu máš nastavený a jaký máš internet, ten download? Co s tvojima lesama, hej doktore, vidím, že ti zachránili moje lesy. No, částečně určitě jo. Částečně určitě mě zachránili. A částečně mě zachránilo to, že konečně se rozjeli ty vzdělaný lidi. Že konečně, tady, že konečně se zmátořili ty obchody. Ale tvoje lesy určitě hodně pomohly. Spapal jsem jednu chlapeně papriku a teď to šlo ven. To muselo být asi hodně příjemný. Tady už nějakou cestu asi dělat nebudeme, takže to tady... tady dáme jenom takhle. Tak. Tady jsem chtěl udělat cestičku. No ale to nemám s čím spojit. To je na prd. Uvidíme, jak to tam vyroste, jak se to tam postaví. Tady se to staví takhle hezky, jak to můžeme udělat tak. Tady u toho vždycky můžeme postavit nějaký obchůdek. A nebo naopak kancelář. Tak. No a už to zase hezky svítí. Internet, no hele, když mám štěstí, tak to stahuje kvůli, no stahuje, ale rychlost jako 5 megabitů, 4 megabity, 10 megabitů a takhle. Takže tady to máš na 480p. Aha. To znamená, že na Twitchi by si to musel mít nějaký médium. Jo. Jsi to musel dát nějaký médium. Problém je totiž, že u toho Twitche, že jo, ona se tam dá nastavit kvalita. Ale jenom pokud seš za A, buď to partner, což trvá strašně dlouho, musíš mít asi nějakých 100 000 odběratelů, buď to na YouTube, anebo musíš mít 500 stálých diváků po nějakou dobu, nebo prostě určitý počet stálých diváků, musíš pravidelně streamovat aspoň, já nevím, xkrát týdně a tak dále, a pak záleží ještě na Twitchi, jak se rozhodneš, že jo, pak ti dají partnerství, můžeš mít odběratele a takovéhle věci. A nebo, co jsem se dočetl, tak Twitch umožňuje nastavit kvalitu top 12 streamů, myslím, že. To znamená, jo, 1200 lidí, těch nahoře, podle diváků samozřejmě se to určuje, mají u svých streamů možnost nastavení kvality, plus teda samozřejmě ty, co mají partnerství s Twitchem. A v reálu to znamená to, že ty jako, že nějaký prostě člověk, který tam chce začít streamovat a nemá žádný partnery nebo takhle, a kurně, tady se nám to začíná nějak to, a nemá to partnerství a tohle, tak musí mít zhruba nějakých třeba 70, 80, 90, 100 diváků, aby ty lidi mohli si kliknout na tom přehrávači na tu ikonku a změnit to nastavení té kvality. Pokud to tam není, tak to jede v tom maximálním možným, který já si nastavím. A já mám nastaveno teďka aktuálně na Twitchi zhruba kvalitu jako high, když to máš nastavení. To znamená 720p, takže rozlišení 1280 na 720 a nějakých 2500 kilobit za sekundu ten bitrate. Což není moc, tady mám nastaveno víc pro ty, co se chtějí koukat v tom plném rozlišení. Což taky není moc. Mohl bych nastavit klidně víc, protože já ten net, jako ten můj net to zvládne úplně bez problému. Jak jsme na tom s dalšíma věcma, jako je tohle?
je v pohodě. Kondice v pohodě. Kondice. Oni to opravujou asi jako průběžně, že jo? A navíc tyhle ty silnice budou asi permanentně nějakým způsobem zlobit. No, takže tady to bude chtít upravit tyhle silnice. Jsem, že měl asi 10-12 lidí, šlo mu to tam upravit. No, to je další věc. Záleží, kolik lidí streamuje, že jo? Pokud třeba je nějaký velký turnaj, tak všichni jsou nasáčkovaný tam. Nikdo moc nestreamuje, protože ví, že neurve třeba moc diváků. A takže se to může takhle, může se to takhle sejít. Kurňa, tady nejsou žádný jaký větší silnice, to je všechno jedno. To je jednosměrky všechno. O, Ládík 406, díky za follow na Twitchi, díky. Takže jako může se to sejít, anebo prostě ten Twitch funguje opravdu všelijak záhadně, těžko říct, jak. Upgrade. Tohle neupgradeu, jak to, že to neupgradeu? Protože tady je park, takže zbouráme park. Tak, a jinak jdeme upgradeovat. Zbouráme ti ty mixy, sorry, ale vedení města se rozhodlo, že ti zbourá nějaký tvý fabriky, protože potřebujeme zvětšit silnice. Takže takhle. A potřeboval bych, aby začal fungovat ten mod na to vypínání těch semaforů, protože ty semafory začínají být docela otravný. Asi všichni se s tím... Taky bych chtěl hned s to mega stahování. Jo. Senjin to vykecal, ne? Senjin je ukecaná drdna. Tady se vůbec nesvítí. Tady nikdo nepracuje, tady všichni spějí. Financial news. Nejsou žádný finanční zprávy. No, on je taky noc, že jo. Ale v noci přece jenom hraju curling. Ale tady musí být asi docela blbý bydlet, protože tady je to tak osvětlený, že jako se nevyspíte. Tak kdo chodí v noci do školy? Jeremy Scott? Jo, on pracuje ve škole, aha. Tak to jo. Už jsme zase v mínusu, ale to dělá ten noční provoz, to dělá noční a denní provoz. Já jsem si teda zažaloval, za co pro boha? Dobrý stream, like, jo, děkuju, Dané. A platí mi 45. Ty bláho, tak to jsi ještě, Zdeňku, to máš ještě, to platíš ještě méně než já? Ty králo. Ne, ty si to vykycel při tom, jak si ti lagoval jeho stream. Jo. No, tak to není žádný tajemství. Že vám 100-100, no. Jak to tady ještě? Co tady uděláme? Co tady postavíme? Ví to někdo? Víte to? Já to nevím totiž. Kancly. Jdeme tady postavit kancly. Co? Tady postavíme nějaký kanceláře. Tak. Tady ještě nám můžeme postavit baráček. Všechno to upgradeuje, což je super. Tady budeme muset vymyslet nějak... nějaký nájezd. Sjezd, kruháč udělat nebo něco. Sjezd z toho, nájezd na to. A nebo to, jak říkám, udělat úplně separátně. Paneláky, postav tam uličku smrti, paneláky. Tyho. Paneláky bych možná dal jinam úplně. Tady je to nechat takhle a paneláky pak postavit... Nebo tady postavit paneláky. Chudínská čtvrť.
Zakážu jim vzdělání. Ne, to je moc malá ta. Co tam dáme? Dáme tam tohle? Ježí, proč se tam dá? Nedá. Ne, kde to je? Tady to. To vydává asi hluk tohle, co? To je jedno. Tak. A nemáme poptávku po bydlení, takže to je marný stejně. Vrchní spamer. Vrchní spamer, elektřina v pohodě, voda v pohodě, úplně zdraví, jak jsou na tom se zdravím, v pohodě. Jsou úplně happy, hlavně teda v tý mixových lesech, tyhle ty tam něco šňupete, ne, normálně v těch tý mixových lesech. 96% spokojenost. Nebezpečí požáru. Oh, ty mixy. Ty vyhoříš. Tady je to taky docela nebezpečný. Ty mixy, asi ti dedikuju jednu jednotku hasičů. A tady. Dobrovolní hasiči. Tady budou hlídat. Tak. A my tady doděláme ty kancly. Ale ne. Tak. Tak. Super. Propojíme to všechno. Ať lidi můžou chodit. Tak taky propojíme. Tady to taky všechno to propojíme. A se pak postaví nějaký stromečky všechno. No, tady mám asetů. Ale to bude asi úplně jedno, že? Protože vezmu tenhle strom třeba. No. No. Co tyhle ty barevní? Vůbec není moc poznat. Oni to museli přidat. Oni podle mě přidali jenom prostě nějaký filtr na tu hru. Oni prostě přidali jenom nějaký filtr, takže všechny ty asety a všechno, co tam je, najednou vypadá jako, že je zasněžený. No, pojmenoval bys ty hasiče Dalons Píský pros, anebo tu Mariánku jim tam zakážu. Tak. sakra. Počkej. Jdeme sledovat. Protože to je Darlon tohle. Kam jdeš, Darlone? Do jednakrát jedna parku. Nemrzne ti zadek z toho? Policajti jedou. 13 z 20 cel. Bude možná muset brzy postavit asi nějaké větší
nějakou větší stanici. Nebudeme moci, protože nemáme peníze a nemusíme ani, protože tady není žádný zločin. Všichni jsou hodní. Furt tady je teda vysoký riziko požáru, ale to se dá asi předpokládat v rámci dřevařského průmyslu, že tam může hořet. To se asi dá očekávat. No, tahle malá klinika brzo přestane stačit, zvlášť tady už jako příliš. Hele, já budu potřebovat hřbitov, nebo spalovnu, sakra. To jo, to nám taky chybí. Co kdybychom dali spalovnu vedle spalovny? To asi ne. To je moc drastický. Dáme jí sem. Pokryje to? Nepokryje to. Nepokryje. Tady to... Proč tady tahle silnice nefunguje? I když to dám tady, tak tahle silnice nefunguje. What the fuck? Protože to je jednosměrka. What the fuck? Jakože jsem tam udělal jednosměrku? To jsem se krapet překlik. Tady. No a teď už by tam měla nějak dosáhnout. Nebo tady? Tady je to lepší. I když tady bude to sídliště, tak to bude lepší tady možná. Máme to sem. Pojmenoval si turistu. To byl turista? To už asi nikdy nezjistíme. Máme to sem. Protože nemám ten mod, který to sleduje, ty lidi. Ale poptávka po bydlení se zvětšuje, což znamená to, že si postavíme tady. Zatím začneme zlehka, postavíme to jenom tady. Mám tam všechno? Mám tam všechno, samozřejmě. Dopředu postavený všechno. Tady ti hoří, hele. Darlonovi píský při, už tady hasej. Jak se kejve ten nákladňák? Byl to turista. Sakra. Počkej, tak... Darlon. Hasič. Darlon hasič. Jen aby si to pak nespletli ty spalovny. No, to by bylo blbý, ale to by bylo blbý. Ale tady už nám to roste. Jaký levný ubytování trošku. Tady to neudělám celý asi, protože tam budou obchody zase nějaký. Tady to udělám celý. Otázka je, jestli tady ještě nepřidat silnici. A to už bude moc blízko, necháme to takhle, tady se to pak zalesní. Tak jo. Tady zůstal plácek nějaký volný. Tak ho dezonujeme. Postavíme tam tady větší obchod. Tak. Takový věžák normálně. To úplně změnilo ráz celého města. Ale to už změnilo tohle z těch obchody, ty komí. Jaký soba! No, já se těším, až mi to konečně přidá nové věci. Až stáhnu ty mody. Bude moc dělat takovýhle stromečky všude. A vlastně si pak vyhraju. Tohle budeme dělat tady. Co to je? Happy Face Travel Agency. Solution Incorporated. Customer Service Services. A Financial News. OK. To banking. Už jsi byl v Alze? Jo, myslíš kvůli tomu? Ne, posílal jsem si to, nechal jsem si to posílat.
jenže ten volant už nefunguje. Takže ho budu se reklamovat. Prostě už se nechytne vůbec. Znova to z něho zasmrdilo a chytne se. Už je 18.34, chtěl si skončit. Fakt jo. Ty jo. Tak konec no. To je, hele, dáme ještě chvilku. Ještě chvilku dáme a... co mi to připomíná? Absolutně nic. Tak, a pak skončíme. Dobrý, ale poptávka je. Začneme trošku tady budovat ty obchody. Tady možná ta větší... jo, tady bude zase taková ta větší obchodní zóna. Jasně. Tady možná necháme místo. Tak. Jak to tady uděláme? Takhle. A takhle. Uvidíme, co se tam postaví. Chtěl to táhnout až do rána. To víš, že jo. To už mi dneska končí dovolená, takže zítra zase do práce. Ach jo. Trošku to zrychlíme, ať se to postaví. Už zase trošku... sakra, jsem se vůbec neslevoval peníze, už zase proděláváme. To není dobrý. To byly ty hasiči určitě. Darlone! Už tady hoří zase. Tak, tady se postavili nějaký obchůdky, to je fajn. A tady je dobrý, že tady to můžeme prodloužit pak sem. Tady třeba taky nějak lehce. Pěkná vánice teda. A tady sice ono to vydává docela hluk, co? Jo, no tady to takhle usekneme. Už se tady prodloužilo. To jsem navázalo. Jo, to uděláme. Tady to taky ještě prodloužíme. Tady máme další čtvrt nějakou. Ty jsou hezký tyhle domky, mi se líbí tyhle malinkatý domečky. A možná já můžu udělat vedle sebe hnedka. Nemusím nechávat takhle. Můžu udělat takhle. Musí tam být ty mezery. Tak, uvidíme, jak to bude. Jo, hezky to roste. To je pěkný. Taký bydlení. Spíš od rána, tak by to bylo ideální. Jo, ježíš, padá od rána. To ještě spím, ale v tuhle hodinu. Darlo, nekvůli tobě proděláváme, jo? Hasiči. Hasiči nás stojí peníze. Počkej, kolik to je? 11.20. No, hasiči a ta spalovna, no. Spalovna mrtvola hasiči. A silnice taky určitě něco přidali. Jsem tady upgradeoval tyhle silnice. Tady to začíná být teda krapet drastický. A to je díky těm semaforům. Ty semafory prostě jsou tragický. Teď to bude chtít nějaký kruháč. A sjezdy z té dálnice. Co se ti tady hoří? To je hrozný. Ale ne. Možná přijede Darlon, počkej, schválně si přijede Darlon. Ne, počkej, Darlon šel dovnitř. Nešel Darlon dovnitř. Tady další, fireman. Darlon šel hrdině dovnitř. Možná už nevíde. Fireman.
Fireman. Darlon zůstal uvězněn. Uvnitř. Ryb Darlon. Nevím, Darlone. Vypadá to, že to nedopadlo s tebou dobře. Když se nám to rozrostlo, tak tam postavíme nějaký ještě kancel takhle mezi tím. Můžu nechat pro cestu něco volného. Ne, jsme zase v plusu. On to dělá ta noc hlavně. 1100, 1200. Ráno samozřejmě nejvíc peněz, jo? Přibývá. 1600. Co je tohle? Commercial Center, Home Improve Center. To je pěkná budova. To je pěkná budova. Commercial Center. Samý komerční centra. PSG 2-1. Tady to bude chtít zase trošku nějaký lesy, něco takového, tam udělat stromečky. Parčík, hele parčík, jak jsme na tom s parčíkama. Tady to bude chtít trošku vymyslet. Tady mimochodem zatím udělám, tady můžeme nechat takhle tu cestu. Tak, a můžeme tady začít postupně stavět ty paneláky. Počkat, jak jsme moc blízko hluku. No a ono se to tak nějak spojilo, tak je to jedno. Tak. Aha, 4, 5, 6. On se to tím dá ovládat, jo. Počkej, když dám pětku. Ale takhle. Zajímavý. 60 hodin nahraných a přijdu na tohle si nový věci. Jak jsme na tom vůbec s tou sněhovou kalamitou? Coverage, condition. Condition je docela blbá teda. Tady je to namrzlý asi. Jo, tady je to hodně namrzlý. Tam to bude chtít normálně silničáře už. Zvládají to vůbec silničáři? Tak oni mají furt 5 aut v zásobě a tady je to namrzlý, jo. Tak to teda je... To se teda flákají pěkně. Tady doděláme ještě tyhle baráčky. Tady můžeme dodělat tenhle. Takhle. Bokem, tak. Jo, všechno se dostaví, super. Co tady? Upgradeovalo to ještě ne, co chtějí. Vzdělání zase. Vzdělání. Možná budeme muset postavit druhou základku, kolik tady chodí už lidí do základky? 107. Nevím. Jo, panelákům ten hluk tolik nevadí, takže to je docela v pohodě. Ty si na to stěžují až fakt v nějakých extrémních případech. Akorát mi přijde, že to vzdělání tady nějak zlobí. Já věděl, že to je blbý nápad tady postavit to ohniště, teď z toho hoří tady barák. To vzdělání si myslím nějak blbne tady. A nebo je to nový systém, že mají nějaký algoritmus třeba?
základní škola. Kapacita 300 a 121 studentů. Ale nechodím tam. Jako ne, že bych si stěžoval, protože já potřebuji ten průmysl teďka, jo, abych vydělával. univerzita je blbej nápad, hele. Tu mám v tom let's play normálně a ta má strašně málo studentů. A to mám 40 000 obyvatel, že jo. Mám tam dvě teda teďka ty univerzity, ale moc lidí tam nechodí. Ale tady to pak vymyslíme nějak tu situaci. Počkej, oni nám tady darlo, ne, já myslím, že tady přimrzl s těma s těma vozama požárníma. Nic, ale doděláme to tady. A to bude pro dnešek všechno. Takže takhle. Tady dáme 3x3. To jsem chtěl spíš počkat, co? Sakraš. Takhle. Uvidíme. 3x3, takhle. A tady dáme kancel nějaký. Tak. Nazdar. Tady dáme barák. Tady se to staví. 3x4. Tak. Všechno to upgradeuje. Možná nějaký park to chce ještě. Náš 1x1 cheat park. Kde ho máme? Tady ho máme. Kam ho dáme? Sem ho dáme. A tady do rohu dáme. Tam bude super. Jo, tam je krásný. Paráda. Tak, už se z toho zase stává taková trošku betonová džungle. Ale budiš. 2600 obyvatel. Ty bláho. Kdy bude další stream nebo video? No, videa budou z tohohle. Video tam mám, no. Video dneska bude City Skylines. Ale klasická série. Ty krávo. Dobrý. Takže to ještě asi dneska vydám. Tohle to nějak rozkousku. Nějaký stravitelný části, aby se na to taky mohli podívat lidi, co na streamu nejsou, nebyli. Protože je to novinka teďka Snowfall, tak se to bude hodit, to vydat jako video. A přesně jak říká T-Mix, stream sobota, neděle nebo pondělí. V tyhle tři dny v podstatě za normálních okolností připadá možnost, že bude stream. A je přesně tak, s největší s největší pravděpodobností většinou kolem třetí, půl, čtvrtý, tak nějak to začíná. Taky jsem si dělal 1x1 pro svou hru. No vidíš, ale já jsem to teďka taky přemýšlel, když jsem to nainstaloval a zkoušel, co všechno jde a nejde, ty mody a takhle, že bych taky něco zkusil vytvořit, tak možná se do toho pak pustím ve volné chvíli a uvidím, třeba něco dám dohromady, nějaký parčík, nebo nějaký baráček, nebo něco takového. Ale spíš parčík to bude jednodušší, než barák, to bude těžší asi. Já mám ve workshopu takový cheat park, 1x1 nepotřebuje energie a vodu. Tyjo, no. Kdyby jsi tam měl cheat park, který nepotřebuje v silnici, to potřebuju. Protože já tady potřebuji lampy udělat. Kurně, já potřebuji ten mod na to už. Já si rád dávám takhle, že jo, park se bych si dal třeba, nebo sem. Tam se hodí, to je úplně ideální místo pro park. Ale prostě nejde, musí být u silnice. Jako, what the fuck? Tak jo, ale. To bude všechno, tady s pohledem na rozrostlé město, co to rozkvetlo. Trošku jsme se seznámili s tím Snowfall, jak to funguje, co tam je novýho, co tam je při starým a na co se můžeme těšit do budoucna. Máme zamrzlý všechny silnice, to se mi teda nelíbí, jak silničáři používají 3 z 10, ty vole, všechno ostatní je zamrzlý tady. Ach jo. Jako v reálu. A já se budu těšit příště.
teď nevím, přemýšlím, asi budeme pokračovat na stream v tomhle tom. Asi budeme pokračovat na streamu v tomhle městě. Možná udělám třeba vždycky nějaký lehký úpravy, něco udělám a pak v tom zase budeme pokračovat na streamu. No, už je to tady zamrzlý. A asi to necháme čistě streamovací věc, tohle město. Tak jo, já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A uvidíme se s největší pravděpodobností, buď to o víkendu nebo v pondělí, ale... Netuším, nevím jak to bude, nevím co bude, takže sobota, neděle, pondělí od 3, jeden z těchto dnů, jo? Nemáš vůbec zač, Láďo, tak se mějte hezky a užijte večera a zas někdy, čau.